Pojďme se vyhnout práci. Zavoláme Caseymu. Hey, are you there? Hello? It's Casey. If you're there, please answer. I've got a situation. Please. I can hear you. What is it? Yeah, I got spooked the other day. The crash rattled me. I'm sorry. It's just, I don't know who to trust. There's not many decent options out there, but I'm getting desperate, so I need to take a chance on you. What do you think? Can you help me out? Please? Okay. Casey má problémy s komu důvěřovat, ale jak si se začne stávat zoufalým a nemá jinou možnost. You've got my attention. I've been hearing things from the tower radio chatter. They found something and I need it. Bad. Problem is I have no way to get my hands on it without help, without you. Now I'm willing to give up what I know about the reserve in exchange. Does that sound fair? Dobře, zachytil radio věže a mají něco, co potřebují. Co on potřebuje. What do you need? A pump flow regulator. A tower patrol founded by Memorial Lane in the Garden District. It's just another useless piece of junk to them. The problem is there's a potential showdown brewing over there between the patrol and a reclaimed camp. It could get bloody. Quickly. Dobře, to je další máme jít do Memorial Lane, což je další oblast, kde jsou jak reclaimové, tak věž a potřebujeme tam teď vzít pumpu. What else? I like to be fully informed before putting my ass on the line. Fair enough. What do you want to know? What's the area like? The Garden District was one of the wealthiest areas of the city, so, you know, no surprise, it avoided most of the flood damage. The folks hit hardest by the flood picked it as a spot for a memorial to victims. And 2 weeks later, when the dead started walking, the whole city was a damn memorial. Je to místo s památníkama a poté jak chodci začali chodit, to je blbý zrovna, ale co už, tak se to celé stalo už jenom vzpomínkou. Why are they fighting? Resources, territory, two opposed ways of thinking, butting heads. I mean, from everything I've been hearing on the radio the last couple of months, the bad blood just keeps getting worse. Look, I'm staying out of it, but I can feed you more details if you want. Who's running the show for each faction? Mama leads the tower. She founded the community. I don't know much else about her. She stays out of sight. Her right hand, her enforcer, is Georgia. Now, she's out there on the front lines daily. And from what I hear, she's a hard ass. Not afraid to mix it up. Get her hands dirty, you know? The reclaimed rally around this guy named JB. No clue what it stands for. He's always proselytizing over the airwaves. Frequency 54, denouncing the tower, saying they're already dead. It freaks me out a bit, but there's no denying he has charisma. Ok, takže Taur vede mama a má tady která se přímo nezasahuje a má tady Georgiu svého zastupce, který je v prvních liních a pak nějaký JB vede Reclaim, ale nikdo neví, co jsou vlastně jeho ideály a proč vlastně vede odpor asi. How do they operate? What do they believe in? The tower is disciplined and committed to community. Everyone has to contribute to the cause. They must be doing something right. I've heard they have close to 1,000 people inside their walls. Tower folks are fiercely loyal to their way of life, maybe even to a fault. A bunch of loose cannons in the reclaimed. It's hard to know what they're up to most of the time. Their tactics are all about surprise and intimidation, guerrilla warfare mentality. And they love creeping the tower people out. Weird rituals and stuff. They seem less interested in control and more into sending a message. Protože reklamové používají partizánské taktiky. Zatímco Tower je celá o disciplíně a... What's your take on all this? If the fighting keeps up, this city's gonna explode into an all-out war. The Tower maintains some sort of order, right? I mean, they offer some sort of semblance of safety, sure, but they don't hesitate to toss people out if they question authority. Once the Tower kicks your ass out, there's no return. It seems cruel, but... I don't know. Maybe that's the way it has to be. The reclaimed are eccentric. Let's put it that way. But JB really knows how to motivate, get people to buy into his vision. Maybe they're crazy, maybe they're onto something. I don't know. Who knows?
They are inspired, though. Always going on about the liberation to live, not just blindly following orders to barely survive. I mean, I don't know. Maybe they're both a bit fucked in the head. Okay. Jedni jsou příliš disciplinovaní, druzí jsou zas o svoji svobodu. I've heard enough info on the conflict. Okay, sorry. I know I can ramble sometimes. Oh yeah. I'm ready to do this. The pump regulator is a piece of industrial equipment about the size of a coffee maker. Pipes, switches, knobs, you'll know it when you see it. Now, the Tower Patrol has it at their camp. Red House on Memorial Lane. And remember, reclaimed are nearby, so you might get caught in the middle of a scrap between them. Now, once you have it in hand, hustle back to the radio and contact me. Time is not on my side. If you pull this off, I'll spill everything I know about the reserve. You have my word. Hey, když mu seženu tu pumpu, tak mi řekne úplně vše, co ví. 54. Tohle je JB-ova frekvence. Tak to by byl quest v Memorial Lane. A teď to světlo. Čet je teď nějaký mrtvý. I know Omri is dead, and I know that for the time being you stepped into his shoes, whoever you are. I am not in the habit of trusting people these days. Trust gets you dead when it's given to the wrong person, and there is a lot of wrong out there. But I am willing to set prejudice aside for a few moments so we can have a little chat, see if we can work together. I'm assuming you scored a few useful things out of that last tower cache. Well, there's more where that came from. As long as nothing happens to me. Understood? Get yourself to the churchyard. I will unlock the gate so you can reach the area. Stay out in the open. If I am satisfied you are alone, you will see me. Okay, chce se se mnou sejít. Ví, že Harry je mrtvý. A mám se s ní sejít. Mám se s ní sejít na churchyard. To je kostelní nádvoří. A ona mi otevře cestu, když uvidí, že jsem sám. Nevím, kam přesně mám jít, jestli je to sem, ale tady je to zamčené, nebo sem. Co z toho by mohlo být Churchill? Já jsem ještě nespal, že? Dobře, tohle bylo zamčené, takže půjdem sem. Jo, nevím, jak to vidíte vy, pro mě je to čitelné, číst se mi to nechce. Takže vám to jenom přejedu, kdo si to chce číst. Tohle je o tom, pro koho byl postaven ten kostel. A možná i o kostele samotném. Jsem nechtěl. Pořád rovně a vlevo.
Může to něco mít? Může to něco mít? Dobře, tohle to vypadá jako normální oblast. Sorry, jsem ti vytal z baťohu. Tohle vypadá jako useful stuff, ale... A nic z toho nemůžu vzít. Kdo se nudil na to, že počítal počet pokusů? To bude ona. Asi. Možná bych za ní neměl jít naložen v ruce. Smej? Don't get used to meeting like this. It's a rarity. Nevypadá zle. Dobře, že je to apokalypsa, tak pro tentokrát jsem ochoten roztrhané kalhoty odpustit. I'm not fond of the face-to-face either. Too much work. All right, then we're on the same page. I'll get to the point. Why are you helping me? To je dobrá otázka. Henri trusted you, so that's good enough for me. Were you two friends? I wouldn't say we were friends. I liked the guy. He presented a genuine opportunity, so I went for it. Henri definitely had an eye for opportunity. Well, may he rest in peace. You got some curmudgeonly shoes to fill. I'll point you to tower caches with useful supplies. And you get me the intel they contain. Sound like a deal? Takže stejná práce jako předtím. Maybe. But I have a question first. The tower seems to be after you and your daughter hardcore. What's that all about? You spotted those posters, huh? You want to go there? All right, I'll give you the basics. I used to be with the tower. Now I'm not. We don't see eye to eye. I'm in the right, they are in the wrong. That's all I got for you now. Takže se neshodli na názoru a... Yeah. I'm on board. Good. Well, that's settled. Take this drawing. Další cache supply. There's some intel at the location in the drawing. When you have it, leave it for me at the usual spot. Okay. To je tady na střeše. Tohle to je hromada supply od Tauru a tady je intel. To nebude úplně jednoduché najít, já nevím, jestli je to zatím, anebo na tom. Consider it done. Tady je nějaký oranžový barák. Co to tu máme? Hmm.
mám pocit, že ta hra jde zase na 10 FPS. Tohle je ten oranžový barák. Jako už je noc, takže tohle je vlastně lud navíc. Takže lidi bych se už nikam nedostal. Dobře, ten vol prošel dolů. Jsem přišel? Asi, jo, to jsem přišel. Volky je zpátky nahoře. To jsem nebyl. Myslím, že mám dost. Co ty máš? Máš život skrop. To je malá oblast, tady můžu ten barák vylutovat až do morku kosti. Což, jo, ještě dolní patro. Nějaký skok nebo přelezání mi to trochu chybí. Takže fakt jít jenom před. Jenom přímo. Tady nic. Tady něco je. Zavěli se. Dragon bar. Spicy. Tentokrát si panvičku vezmu s sebou. Tady jsi něco unlocknul. Chocolate garnish? Mám tu napsaný recept, který je málo čitelný. Ale odemkli jsme si nějaké čokoládové jídlo. Jo, proč ne?
Kdo by v apokalypse neměl chuť na čokoládu, že jo? Dobře, a tohle to je ta zpátky přes katakomby domů. Nejde tu pořád, je? Já mám plný baťoch, jako vždycky. Ale tentokrát odcházím s pocitem, že jsem pobral úplně všechno. Na ten čokoládový recept, ale s tím, jak drahé na suroviny byla ta zbraň na revolver 45. Tak moc nepočítám, že by ten čokoládový cosi byl nějak dostupný. Jako jo, máš na něj recept, možná bude OP. Ale sehnat na to suroviny, to je zase další věc. S tím, jak se na tedy staty mění po té, co se vyspíma. Jestli se mi ty maximální věci změní, nebo zůstanou tak. Teď jsem to nesledoval. To je můj shift. To jsem našel, nebo ty jsi můj? Ty jsi můj. Nic nemám, že? Ty kitchen knife, co je v plné síle. Durability hvězda půl. To má dvě, ale to je už v polovině té durability. Panvička. Sterilní. Kolik tohle ještě vydrží? What are beasts? What flickers in the mind's eye when you hear the word? I would wager that most of you visualize the dead that now walk among us. Co mám spravit? Those vacant eyes clouded over. Mě to nepustí na teďka, teďka je noc. Always slack. And the smell.
To já jsem spal? No, mě to nepustí. Not safe at the night. You can't travel. Nemůžu jezdit za noci. Však mám dvě mise. Mám travelovat do Vardu. Vážně? Není teda ve jestli Vard je lokace, tak ten barák s těma lvama byl ve Vardu. Big, small, fearsome or timid, the common thread between them all. Business shipping is business in the Vard. Of their thoughts. Think about that. A nebo můžu... A beast is limited in thought. A beast has a one-track mind. A beast thinks only about its own survival. Pumpy. A možná si můžu promluvit s lidmi na tento tauru. So allow me to pose a question. Are we simply beasts? Are we so beaten down? Hey, so base. Já nevím, kolik tam máme nahrané. 4 hodiny. Are we no longer capable of dreaming? Propagační leták. Have we so completely blinded ourselves to the great achievements of our glorious past that we are willing to let it all disintegrate into dust because we are afraid to die? The way I see it, the answer to every single one of these questions should be a resounding no. Tenhle Q. Hrabnost review. To bych to měl vidět. Cheers. Ježiš, jsem to vůbec neviděl, tady je ještě jerky stick. Ups. Hopka. Jo, score! Takže máme tady ten čokoládový něco. Zvyšuje stamina regeneraci. A není vůbec drahý. Jo, já jsem se nekoukal. No neobnovilo mi to. Ani maximum health. Ani staminu. Spánek mi nic neobnovil. Já s tím třeba jsem přišel tak a další a bude chci zase dřevo. A to je tentokrát už na šípy. Potřebuji víc dřeva. No, pořád dřevo. Pak musím schánět dřevo, dřevo a dřevo. Ale tohle to můžu antrakovat. A teďka už půjdeme ty šajvy, což asi bude trvat stejně úplně to stejné, ale... Teďka jdeme do Vardu. Ne, nejdeme do Vardu. Jdeme do Memorial District. Tady něco bylo z Memorial District. Hm.
Hidden safe in memorial. Clue should be nearby. Jo, takže v memoriálu je možná, jsem si taky myslel, že u těch hlavů, ale v memoriálu je možná... Raz, dva, tři. Dooms... Ne, houby. Trezor. Save memoriálu. A já nevím, jestli tak plů nearby má být tady. A je to něco, co jsem teda vzal v tom deníku. Je jakože Amber say hello. Nebo... jestli ta klub bude poblíž toho trezoru. Jo, takhle. A Amber je ta malá holčička? Kterou máme? Memorial Lane. Tak se ukáž. Dva doby. Tenhle dům bude Tauru, tenhle ten bude... No, ne Tauru. A z nějakého důvodu je tady ten strom. A tohle to jsou ty. Tady mám tři možnosti východu. Potřebuju dřevo. Takže fakt hodně toho dřeva potřebuju. Možná pak budu litovat, že nemám jiné suroviny, ale teď fakt potřebuji to dřevo. Už. Vzal jsem ten pistol frame? Nevzal jsem ten pistol frame. Tohle se nevyplatí. Dobře, až tak moc šetřivý být nesmím. Takže nový. I am not a born leader. But by the time I was 13 years old, I had seen it all. Hurricanes, earthquakes, floods, starvation, disease. Haiti never seemed to catch a break. So when the dead started to rise and panic overtook my adopted home of New Orleans, I was ready to rise. My neighbors were scared, but they were also resilient. All they needed was a voice to rally around. And in a moment of pure passion, a moment charged with a desperate drive to make certain we all survived. I took the lead, and they listened. But those first few days were pure chaos. So much loss. And yet, we were able to gain a foothold in the Ninth Ward. We put our collective minds to work. Set up a scavenge system that was both safe and fruitful. Word started getting out. If you wanted to survive, go find Mama and her people. But soon, our community had outgrown the capacity of our perimeter. A decision had to be made. Start turning others away, or venture forth and establish a new home that could support every lost soul who found their way to our doorstep. I think you can guess what decision I made. The tower will always stand, Mama. Tady jsme se dozvěděli o tom, že Mama zažila všechny možné pohromy, jako hurikány, povodně, zemětřesení, nákazy.
A když najednou přišli první chodci, tak byla statečná. I zatímco ostatní byli vytěšení, vzala se vedení svých sousedů a společně vybudovali tuhletu, přežili a začali budovat tuhletu komunitu. A pořád přijímají lidi. Ale mají omezené množství. Vyvinuli systém scavenger, který je přínosný, ale zároveň bezpečný. No one gets inside, strict orders. You have a problem with that? See Jeff, he's around the corner. Okay, tak já nejdu dovnitř. Ale s tebou si můžu pokecat. Konečně nějací lidi, kteří si se mnou chtějí mluvit. What was he thinking? These are people who have chosen to be savages, not rational people. Not people who understand and appreciate what... You got nerve rolling in here uninvited. Ahoj. I'll clear out quick. Just need to recover something. Probably useless to you. Mind if I take a look around? Yeah, we mind. We have enough problems to deal with right now. Not gonna let some stray scrounge on our turf. Dobře, nechci, abych si tu porozlížel. I prefer to think of myself as a free agent. Open to all opportunities. You know what? Yeah, you might prove useful. My brother is in some deep shit. Pack of reclaimed scum snatched him. Anthony's a good kid. Bit dim, but he doesn't deserve whatever those freaks have in store. We can't get anywhere near where they're holed up. Light Blue House across the way. They'll gut him immediately if they see us coming. But you? They don't know you. You'll be able to stroll right in. After that, whatever you need to do, that's your business. Personally, I'd put a few bullets through their skulls. Let the dirt reclaim them. Okay, takže jeho bratr je ve sračkách, ale oni nemůžou zachránit, protože by ho okamžitě zabili. How many freaks scratch him? I like to know what I'm up against ahead of time. What are their numbers exactly? We've seen as many as 4 on the second floor, but you never know. They multiply like rats. Okay. Sounds like I can be of service. Get to it then. Knowing how those savages operate, he might not have much time before they execute him. Dobře, takže Tower není v té modré, Tower je v té červené. A reklamní jsou v té druhé. Gain access to Red Tower House. Speak to Reclam in Light House. Anthony, how could he be so dense? He should have known better. Okay, můžu si promluvit i s druhou stranou, asi jak to vidí. What was he thinking? These are people who have chosen to be savages, not rational people. Not people who understand and appreciate what power is accomplished. To už jsem viděl. Cool. Jako zatím jsem nezabil ani jednoho z nich, ale jestli mám být z May, tak May jde přímo proti Tauru, takže bych asi měl být z reklamy. I když kdo ví, jak to dopadne za jejich tuto vlády. Au. Nic? Proč je tu past? Oh. To si děláš srandu. To hajzlu. Ten luk se mi po prvním výstřelu rozpadne. Hmm.
Jo, tohle ten jejich barák. Jak se na tom s místem? Takom dobře. Tohle to by mělo mít dřevo teoreticky, tohle to má dřevo. Nechci sundovat pasti, není to někdo, s kým si můžu pokecat? Haló, je tu okolo někdo? Dobrá, tady okolo je velká. Do hajzlu. Začínám si myslet, že jsem si vzal málo zbraní. No, no, když si myslím, že mi dochází zbraně, tak bych měl využít trochu toho prostředí. Ale zrovna po ruce není žádná panev. Tohle to jsou extra nakažení, tyhle ty. Je třeba sundat zblízka. Ok, nikde okolo tady nikdo z reklamu není. Takže reklamanek, knok, knok, já jdu dovnitř. Jsem tady strávil polovinu času. Jestli na mě začnou střílet na potkání. Vážně, budu panenky? To jsou psychopati. Ná, škoda. Krabička. Je, jako když vidím tohle, tak si fakt říkám, že k reklamům se přidat nechci. Kurňa, to nebylo dost, to nebylo dost zaražený. Tohle je zlusný. Je baterka. Nazdar lidi. Říkali, že to jsou čtyři? Jo, jsou tu čtyři reklamové.
Já, tohle bude bráška. Kamo, můžeme si pokecat? Who the hell are you? The negotiator. No, big tough Kane. Jeff, too chicken shit to show his face and beg for his little brother's life. Not sure I really see the point. Negotiating, okay. I guess I'm here to negotiate a deal for Anthony's release. Release? That's some kind of joke? That motherfucker isn't going anywhere but in the dirt, where maggots belong. What did he do? This subhuman shit is a murderer. My daughter is dead. The tower is at fault, and he is at fault. The tower preaches community, and yet they toss out those most in need because they are no longer useful, because they are a burden. Violet was not a burden. She was a human being, but this fucker treated her like trash. He could have disobeyed orders, but he did not. He forced her out, left her to die. She was 11 years old. Where is your head at, stranger? Exterminate this tower fuck right now, and we won't have a problem. Then we can pay the rest of the vermin a visit. And once they are a pile of corpses, whatever is in their camp, it's yours. Consider it a gift from the reclaimed. Ok, když ho sundám, protože on zabil jeho dceru, tak mi pomůžou sundat sílo Tauru a... It's difficult, but sometimes we have to choose justice. I'll take care of him. What I did was horrible, I admit it, but... Přiznala please, se. You don't have to do this. Put a bullet through that murderer's skull! I tried to make things right. Toho musím fakt zastřelit. I am sorry. Sorry, Kama. We did what we had to do, right? One less brain dead tower slug plaguing the world. Fuck it. I think it's time to put some pressure on these fuckers. We're outnumbered, but we have momentum, right? Yeah. The time is right fucking now. You with us? Okay. No time like the present. That's the attitude. We've got this. Let's send the message that the future belongs to the reclaimed. On zabil jeho dceru. Dokonce se přiznal. Možná to je banda psychopatů, anebo chtějí. Nebo chtějí, abyste si mysleli, že je to banda psychopatů, protože z nich pak jde větší strach. A strach na vaší straně dělá hodně. Každopádně problém je, že než jsem to chtěl vyřešit, tak už je zase hromada hodin. Já taky můj bugl je zase plný. Kind of strange, you gained access to Red Tower House. Find the pump, jo, já prošel jsem tady ještě kvůli tomu questu. O, ahoj lidi. Kudma šli oni, když netudma? No, tady jste. Charge!
Oh my god. Já nepoznám, kdo patří ke komu vůbec. Ježíš, ty mi vlezl do ksichtu teďka. Jseš se mnou? To ty? Ty ne. Ah, já jsem se trefil. To nechci. Medicín by se hodil. Screwdriver. Wow, chodci. To je z nich? Nebo ti prostě přišli zvenku? You know, it's weird. After all that, I just feel kinda empty. I guess I thought I'd feel different, fulfilled. Je, pomsta tě nenaplnila. Medicín. Měl jsem možná něco žrat nějaké jídlo předtím. Dobře, hledám součástí do pumpy. On říkal, že to vypadá jak kávovar. Tohle vypadá jako ono. Hey, big brother. There's not much to say beyond I'm sorry, but I have to do this. I can't sleep. I can't eat. I'm a wreck. Jeff, I keep seeing that little girl's face. These visions of her turning. This whole mess is fucking wild. What did the Martins do to deserve being exiled? It makes no sense. They are good people. Now, I know this might put you in a tough spot. Please forgive me, but I need to make things right. At least give them a slim chance to survive out there. I swiped some supplies from our camp, so you know who to blame. Don't want any other innocent people taking heat. I'm going out to find the Martins and deliver the stuff. Least I can do. I pray it'll help me get my head straight. If I'm not back before the bells, wish me luck. Your little bro, Anthony. Okay. Tak teď jsme zjistili, že ten, kterého jsme právě odstřelili, tam šel proto, že to chtěl nějak odčinit, chtěl nějaké odpuštění. A tak se rozhodl, že tam za nima půjde se zásobama jídla. No, vypadá to, že to odpuštění nedostal. A že ho nedostal, za to můžeme my. Tak. Mám jednu část té pumpy, ale já potřebuju dvě. Takže jako jo, na jednu stranu zabil tu dceru. Jo, dceru, a na druhou to chtěl odčinit a chtěl reklamu, že tam s tím, že jim dá šanci přežít. S tím, že se s ním podělí o zásoby. Takže jako vždy je velmi sporné a vždycky těžké rozhodnout se, na čí stranu se dáte. Protože byl to vrah, ale nebyl to úplně asi chladnokrevný vrah. Měl soucit, měl nějaký soucit.
Hello, that's it. Oh. Ale ta Wolverine zbraně celá rozbitá. Je, další Angel socha. Dobře, to si vzít nemůžu. Robot, domnívám se, že... To je robota, jednou zabiju. Dobře, myslel jsem si, že ho tím odlákám. Krucina, kde je ta druhá část? Pumpa má dvě části. Mám tělo z Antonio přiznání. Vím, je to hnus. A měl jsem první sníst to jídlo, až pak se dát léčit. Bohužel už jsem se vyléčil. Ne, nezabralo to. Nerozptýlilo je to. A jak jako jedna jen? Insert info on reservoir. If I can access mission info from Memorial Lane, it's in Red House controlled by the tower. Je tu napsané, že je to v červeném baráku. Kontrolované věži. Tak jak jako je to jenom jedna? Udělá mu to něco? Neudělá. Krucina. Nemůže to být jenom jedna, když si řekl, že tu jsou. Prdele. Já se tam tumové nedostanu. Já odsud mizím. Uzmě. Problém je, že já nevím, kde je loď. Kaman, stamina, trochu se mi obnov. Já jsem bez staminy. Kurva. Do prdele. Ja, loď.
Kde to je? Domů! Ty vole. Ty kokot. Kamo, tohle to bylo na hraně. Potřebuji obozy, potřebuji jídlo. Ten konec, to bylo hubu jak hovado. Každopádně asi se teda přidáme na tu stranu psychopatu, i když šel za nimi s dobrým účelem, tak to pořád nemění nic na tom, že tu holku prostě zabil. I am not a lowly animal. I should not be acting like one. Humor me for a moment while I recount an old bio legend. Many of you listening will no doubt recall the campfire tale of Charlie Boy, who met his end at the hands of Sukiyong with the Mokachila Swamp. And a lesser known Charlie Boy tale is what I would medicine be with now. As a youth, Charlie Boy was not one to adhere to rules. In fact, you could say the young lad was a bit of a miscreant. Thieving, vandalizing, terrorizing. Mischief was in his blood. And mischief is what made the man. On a sweltering summer's eve, one of those Nola nights when the air was so thick and hot a dragonfly. Tak přinesl jsem hromadu dřeva, hromadu krabiček. Budu krabičku, co se nedá rozebrat. Tohle to má hromadu věcí. Dáme to share object, dáme to objecty, dvě rukojeti. A je to tak na jedno použití. No dobře. Je to fancy. Ale ta sekira se mi líbí, to si nechám. Další věc, co se nedá rozebrat. Tohle se dá rozebrat, ale je to strašně fancy, takže... Jestli si to, ten autobus zdobím, vrátím se tu a ty věci tu nebudou, tak budu smutný nebo naštvaný, ještě nevím. To se rozhodnu až potom. Každopádně... Každopádně ten komp už dostává zabrat, já jsem teďka dostal zabrat jak cip, takže díky všem, kdo tu jsou, kdo tu byli.